Amerika se vyšvihla do role světové velmoci díky první světové válce, z níž se vynořila jako ta nejvíce prosperující země světa. Pád newyorské burzy. Nejméně každý čtvrtý dělník přišel o práci. Znamenal nástup. Jediná věc, které bychom se měli obávat, je strach. Celosvětové hospodářské krize. Válečné půjčky spojencům vyrostly díky úrokům na 12 miliard dolarů. Černý pátek 1929. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.